Dobrý den, milé pletařky. Jmenuji se Kateřina Fantová, Katrinkola a ráda bych vám dnes představila další krásku z kolekce přízí Noro. Jedná se o japonské příze, což je tady krásně vidět na té adustační pásce. Jsou to příze v celém světě pletařském v podstatě až ikonické, velmi známé a zajímavé především svou barevností a také složením a materiály. Tady tahleta kráska 200 gramové klubíčko je jedna z nejznámějších přízí této firmy a je to Noro Ito. Jedná se o přízi, která je středně silná, to znamená na 4,5 až 5 jehlice, jak doporučuje výrobce. Já jsem si tady na pletení vzala tyhle ty pětky, takže myslím si, že skutečně to odpovídá. A složení je 100% vlna. Musím říct, že samozřejmě okamžitě se asi budete ptát, jestli ta vlna kouše nebo nekouše. Je to velmi individuální, protože každý to vidíme trošku jinak. Dle mého, na to, že je to 100% klasická střižní vlna, tak příliš nekouše. Ovšem na holé tělo bych to nedoporučovala. Určitě to svetr nebo kabát, který se bude nosit přes vrchní oděv. Pokud bych z této příze pletla čepici například, tak bych určitě použila na čele spíš merino, které bych kombinovala potom s tím úpletem z té vlny, protože přes ty vlasy vás to samozřejmě by tolik nekouselo jako právě na tom čele. Ale doporučuji tuhleto přízi především na různé přehozy, deky, svetry, kabáty, kabelky. Úžasně se tahle ta 100% vlna plstí, to znamená jakékoliv vaky, kabelky, kabele, tašky. Úplně úžasné, myslím si, že to bude krása a hrozně se těším, až se do toho pustím. Ale teď jsem se dala do pletení takového kabátu, který bych vám ráda tady ukázala v té rozpracované verzi. Jedná se, já ještě teda dokončím tady možná tu informaci o té přízi. Tu přízi Noro už máte možnost objednat na mém e-shopu www.katrincola.cz. Zatím je ta příze pouze na objednávku, skladem ji nedržím a minimální objednání je polovina balení, což tady u těch 200 gramových klubek je to balení po 6 kusech. To znamená 600 gramů této příze je minimální objednávka, která je možná. Oni ty příze mají v mnoha barvách a v mnoha různých složeních. Není to jenom tady to i to, ale je tam spousta jiných možností. Začínají se postupně, se budou objevovat na e-shopu k objednání, ale skladem je zatím tedy držet ve velké míře určitě nebudeme. Ty příze jsou poměrně drahé už jenom, protože svým původem putují z Japonska a putují k nám sem do brněnského skladu přes New York, takže kde já je objednávám a odsud mi je posílají, což tedy skutečně je cesta dlouhá, celkem nákladná a výroba té příze a její složení a ta unikátnost těch barev samozřejmě potom se odráží v její ceně. Ale myslím si, že ten úplet je natolik nádherný a unikátní, že to možná stojí i za tu vysokou cenu. Když se podíváte, tak ta příze má i takové zvláštní jakoby nopky nebo nerovnosti, nebo bych řekla, že je prostě taková neúplně hladká, je taková hrbatá, což potom po vyprání dělá takový velmi zajímavý efekt. Ono se to po vyprání tak jakoby nafoukne. Já jsem ji upletla už z toho vzorek a ten jsem i vyprala. Já vám ho ukážu. Teď jsem si ho teda nepodala, ale nevadí. Přeruším potom natáčení a ten vzorek vám ještě ukážu, co on udělal. On se tak zvláštně jakoby nadechnul. Ta příze se tak otevřela, je opravdu velmi, velmi krásná. Tak, prodává se to tady v těch velkých klubkách a tady se dočteme, že na těch 200 gramů je návin 400 metrů. Takže je to právě taková ta střední síla příze. Píšou zde, že 10 cm klasického úpletu by mělo být ze 14 nahozených až 16 ok a 22 až 24 řad. A doporučuji tedy jehlice 4,5 až 5, což celkem i tedy odpovídá. Tak, ta příze je v mnoha nádherných odstínech, nedá se to vůbec se tam vybrat, to já jsem velmi dlouho
váhala, já tíhnu tady k těm zelenomodrým odstínům, takže nakonec byl celkem jasný ten favorit, ale prostě to, že tam do toho jsou schopni oni dát růžovou a dát tam prostě takovou žluto-rezavou, ta jejich odvaha těch Japonců mě prostě fascinuje, protože ta příze je prostě neskutečně nádherná. I naopak, i když je to vlna, tak je prostě nádherná, je to živá, nádherná příze bez úpravy supervoš, takže má tu tendenci se potom nadechnout. Já bych ještě zmínila, že tady na té růsteční pásce se píše, že se ten úplec té příze nesmí prát, ale pouze čistit, což je takový alibismus poněkud japonský, protože tím oni se samozřejmě vyhýbají jakékoliv odpovědnosti, pokud byste výrobek z té vlny srazili a splstili omylem při praní. Ale ta příze se dá samozřejmě normálně prát, tak jako každá normální vlna bez úpravy supervoš, ale má to svoje pravidla. Já to v rychlosti řeknu, aby to bylo všem jasné. Musí se napustit přibližně 30 až 35 stupňů voda, jak do lázně, v které budu prát, tak do máchací lázně, tedy do nějakého beličku nebo lavorku, nebo podle toho, jak je ten výrobek veliký. Musí mít naprosto stejnou teplotu tahle ta lázeň. Nesmí být příliš horká, takže bych řekla tak, aby jsme tam normálně měli ruce, teplota těla, řekněme. Do jedné si dáme nějaký prací prostředek, optimálně na praní vlny s přídavkem lanolinu. Ještě podotknu, že na vlnu se nesmí nikdy používat aviváž, protože jí to okamžitě zhadrovatí, zničí, uvolní to ta vlákna, přestane být ta pružnost té vlny, absolutně přestane fungovat a máte po úpletu. To znamená, ale když vy si dáte tedy ten přípravek na praní vlny, například tak, jako já používám od firmy Tierra Verde s přídavkem lanolinu, tak potom krásně vyperete a potom ten úplet trošku vymačkáte a vymácháte ho v té lázni, kterou jste si právě nachystali, která má stejnou teplotu. Tam jde hlavně o střídání těch teplot, nesmí dojít ke střídání teplot při praní, protože by se vám to právě srazilo a splstilo. No a pak, když plstit chcete, tak si najdete moje video o plstění, jak se plstí srážlivost. Obecně bývá kolem 25 až 30%. Tady jsem to ještě nevyzkoušela, tady na této přízi, takže vám to nemůžu 100% říct. Ale věřte, že se do toho velmi brzo pustím a hrozně se na to těším. To znamená, že hned, jak to budu vědět, tak vám dám zprávu a ukážu ten výrobek, jak dopadl. Bude to asi taška nějaká z této krásné příze, už se na to opravdu šíleně těším. Protože mě ta vlna fascinuje, ty barvy, ten materiál, práce s tím, jak se to chová, jak je to prostě pevné a zároveň měkké, je to opravdu úžasné. A ráda bych vám zároveň ukázala tady, na tomhletom úpletu, toto jsou záda, která patří samozřejmě takto. Jsou to záda, až jsem si tady zasekla jehlice, tak už. Jsou to záda kabátu, kde je tady taková zvláštní část. Je to normálně, by se to dělilo takhle na dvě půlky a byl by to jeden modulový čtverec, takovýto. Já jsem z těch modulových čtverců čtyř udělala takový kříž, který už jsem ukazovala v minulém videu na jiném svetru z Nora, ale z jiného druhu. A tady právě je tenhle ten obdélník, který vlastně spojuje dva čtverce do sebe a plete se úplně jednoduše, tady je to krásně vidět, tady mám rozpleteno, to znamená, že stejně tak, jak se plete čtverec, což pokud někdo náhodou neumí, jak se pletou modulové čtverce, tak si samozřejmě to najde pod tímto videem, bude link na návod, jak se pletou modulové čtverce. Obecně jde o to, že tady se začnou splétat vždycky vprostřed dvě a dvě oka a tím potom se stává z toho obdélníku ten čtverec. A já jsem tady nabrala oka, tato oka a přihodila ještě tato a začala jsem splétat v těchto dvou místech dvě a dvě oka tady, dvě a dvě tady a vidíte, že mi to tady začíná tvořit právě ten obdélník, který nakonec bude vypadat takto. Tady vlastně končíme a uzavíráme a tady bychom mohli zase nahodit další, ale já ještě přesně nevím, jak ten svetr
svetr bude pokračovat, jak bude vypadat, ale v každém případě bude z mrdlových čtverců dál a budu někde nějak navazovat a tvořit a doufám, že se mi podaří napsat na něj i návod, abych vám ho potom samozřejmě mohla k nákupu té příze poskytnout. Tak, to bude dneska asi všechno, jak se pletou modulové čtverce, se dozvíte pod tímto videem. Stejně tak, jak se nahazuje, jak se přihazuje tyhle ty boční dohazovací prostě oka, která se nahazují, když už máme nahozeno tady. Tak to všechno najdete pod tímto videem. Doufám, že vás to inspiruje a celkem, pokud se rozhodnete pro nákup téhleté příze, tak si myslím, že nešlápnete vedle, protože je prostě opravdu kouzelná a úžasná. Moc se mi líbí a doufám, že budu moc s ní pracovat dál. A zrovna tady to i to je takové velmi příjemné tou svojí sílou, protože oni vyrábí i tlustší přízi dvojnásobnou, která se jmenuje Bachy, nebo Bachy, nevím, jak se to přesně čte. Ta je vlastně dvojnásobně tlustá. To už je ale opravdu na kabát nebo prostě na nějakou velmi, velmi teplou deku. Ale tohle to je prostě takový zlatý střed, který teda já pletu velmi ráda na těch 4,5-5. Hezky to přibývá a přitom to není nějak abnormálně tlusté. Tak, těším se na vás u dalších videí. Tuhle tu přízi lze objednat na www.katrincola.cz. Doufám, že tam bude i nadále a doufám, že skutečně se rozšíříme do celého sortimentu tohoto výrobce japonského, protože bych ráda, jsem tady jako jediný prodejce téhleté příze zde v České republice i na Slovensku, takže doufám, že budu mít tu čest vám ji sem vozit, protože je prostě naprosto úžasná. Tak, loučím se s vámi, zatím na shledanou.